Kamá, možná vezmu tohle. Aha, tak na to. On tam nikoho nemá. Já vezmu tu pistolku. Na UK. Ve miničko UK. Ona je tady pumpa. Aha. Okay. Tady chceš. Nahoře ještě. Haló, to je. To je jebnutý tady. Ona! Ještě je najebané. Ne. Haló, co je za nuly tady? Na hangaru, oni zrovna na hangáru, ještě cápci. A ah, ty koko, do ně tady se ke mně plíží. Ježiš, to je retard. Dev. Floky fena. Jo, je tam. A tady se mnou si chcete. Já tam do pěšky. Oni se tam zvedají, tam se zvedají, jděte. Dva týmy tady jsou. Jdu. Kreklej, ten bílej, všichni? Haló, to co je za nuly, kurva? Oni nestavěli ani, takže... jo, oni nestavěli. Ty prea jsou free, jak se měl. To smrdí. To jsem zastavili, ne, kochati. Tady je jeden. Mole to na hlavu. Já jsem ve vysoko. No, jako tady ten barec se schová za stromem, no. Pojď sem! Já jsem noklou, milam. Já si žiju s těmi, že jo? A to je tady v kráku podle mě, ne? Co měli, kurva? Nevím, nic neměli, ale no. Reklej, vaj. Shake, shake, shake. Ne, kde je to? Chci do minička, prosím, prosím. Vidíte ho? Jo, no. Halo, to kde je, kurva? O, tady je, vole, debil! Počkat. Najduješ? Aha, to mám taky tajtky. Nice, na té manky jako kata se spasem. Tak já potřebuji help, já tady mám full trio. Ne, ale vyhnu si, kámo. No, já jsem asi dead. Hraju jak najebaný. Má krek, no já taky, hala. Okej, okay, dobrý žiju, a nemám mapa. Halo, to co dělá? 22 jduky. Knock. Dám. Daj muž, dám. Krekle jeden, ten se spaskový krek. Krek? Knock. To je zpaskový krkaj. Ne. On by to 200, to točky. Ej, krkaj. No dám. Tam jo, 200 točky. Vedej ho. On to vzal, on to vzal. Jenom dorazit. Prý. Dělej. Jo. Já jsem chtěl si toto auto, abychom byli rychlejší. Dobrá. To ti mrdá, ne? Ok, je na hit, je na hit. Je na hit, ta kočka je na hit, ježiš, já jsem najebaný. Běž a push na ruky, on je na hit, ta kočka bílá. Ok, ty pičo, dojeli jsme, mayday.
Pičo, co se stalo? Ještě ten clown je blej, je taky na hit. No až do píči, konečně měl někdo skár. Knock. Halo, co jsem dal? On dostal pes softy a rozpadl se bez asi. Aha, nice, ty se žedrák prostě. Mám 4, ty máš. Halo, kam jako ujíždí, kam je to hrově Mongrafa na society kafat. Máš ještě bounce pad? Jo, jo. Ještě na mě, už jdu. Pojď do prce, do boosta, když to budeš hazat. Musím se na... Vize. Můžu mě říct, kam se jako schovávaj. Ježiši. Já mám čáli. Tady jeden. Jo, tady, oni to replay jsou. Ok, jadu in. Tady je za stromem, tady je za stromem schovaný. Jak už tady je schovaný za stromem, kámo. Jebe prostě, jak to je. Kámo, co tohle je za fight do píči? Knock. Já jsem dead, prostě. Dostal 36. Juki, že je to dolů. Nice. Tak gol. Aha, nice, tak to bylo hodně dobrý. Tak pojď. Halo, kamo. Dobrý, jdu na ně. Aha, tak nejdu. Jsou tam nebo ne? Já jsou. Ok, jak ty jsi dostal bullet? Balac! Ne, minus to jeden. A jeden je na play. Minus to další. No. Ježiš, kam dělal jsem total. Myslím, že na další jsou... Já mám takový pocit, že jsou, no. Dáš? Tady to je tam. Nebo na ní. Au, au, au! Tam je celé trio pod nima. Celé trio, celé trio. Já jsem dostal jak svině. No ne, celé trio. Do. Jdeme krek, jde. Kreklej, lyžařka. Knock. Dá všichni? Ne, tam ještě jeden, který čepejuje. A já tady. On čepejuje, pojď to vylaserovat. Ale můžeš to hodit. 31, kreklej. To jak letěl daleko. Věb ho. Nice. Poslední trio, pojďte posledního pickaxe, ty z posledního až toho, z tria. Jo, tam je. Mňau. Tady baráku jsem. Máš, tak to bude lehký box, no. Jdeme za okra, nebo kde jebe. Ty pičo. Tam můžu to zničit. Jeden ok. Jo, last a pickaxe. Ale ještě dva žijou, ještě dva žijou. Ne. Halo. Tak jsem ho nefinišil. Ty jsi najebanej, ok, legit. Řekl, že nefinišil. Tak se reakce. No, ale toho do klího, tak jsem ho dodělal. To už tě nemůžeš říct, že jsou ty kamerazil, kámo. Já jsem řekl, tady je a prošel si kolem mě. Kamo, jaký žijou dva lidi, žijou dva lidi.